Zdravím vás z Berouna, kam jsme dnes přijeli prověřit znalosti našich soutěžících. Jeden z nich na nás zrovna čeká u sebe doma, Zdeněk Němeček, dnešní soutěžící. Ale než se za ním vydáme, podíváme se na náměstí, možná přímo za vámi, pokud právě procházíte Berounským náměstím. A zeptáme se vás na 3 záludné otázky, na 2 správně odpovíte a pěkná věcička je vaše. Prostě co je doma, to se počítá. Jmenuji se Zdeněk Němeček, do této soutěže jsem se přihlásil i kvůli tomu, že vlastně sleduju rád soutěžní pořady v televizi. Hodně otázek znám, hodně odpovědí teda jsem znal, takže jsem si říkal, zkusím to. Myslím, že tak hloupý, to se nejsem, no. Uvidíme. Tohle to je moje rodina. Můj vnouček Lukáček, dočka Eliška, dcera Iveta a syn Marek. To je náš soutěžní tým, doufám, že mi v něčem pomůžou a že snad něco vyhrajeme. A jsme na náměstí v Berouně. Co je doma, to se počítá, přijelo do Berouna. Pan Zdeněk žije s manželkou Kristýnou a synem Markem v rodinném domě, ale dnes jsme v Berouně, protože tady žije v bytě jeho dcera Iveta a u ní bude probíhat dnešní kolo soutěže. Ale teď se podíváme, jak se povede berounským občanům. Dobrý den. Co prodáváte? Já myslím, že zmrzlinu, že už voláte léto. Masně? Jo, já jsem u masny. No tak to, ale může být taková zmrzlina, ne? Nechcete soutěžit? Dám vám 3 otázky, na 2 odpovíte správně a máte MP3. Tak jo. Jo? Co dáte do hry? Musíte dát něco do hry. Musíte dát něco do hry, já vám dám, já taky dávám do hry. Zkusíte riskovat čepici? Jo. Tak mi sem dejte. Já se jmenuji Umír. Dobrý den. Dobrý den, vesnická Eva. Eva, výborně. Evo, co myslíte, jak se česky nazývá u nás velmi populární rostlina Humulus lupulus? Co pak to může být za rostlinu u nás velmi populární? Nebo lupení. Nebo Čechy proslavující. Nějaký lupení, jakože to humulus divá rostlina lupulus. Nějaká. Divoká, no původně je to divoká rostlina. Nemáte se koho zeptat? Určitě, kolegů. Můžete se zeptat kolegů. Tak se zeptejte, jestli nevědí, co je humulus lupulus. No to by vlastně měli vědět, co je humulus lupulus. Otázka zní, co je to humulus lupulus? On ti to pán řekl. Dobrý den. Dobrý. Jak se česky nazývá u nás velmi populární rostlina humulus lupulus? Velmi populární. Velmi. Lopuch, pořád hádat. Prosím vás, je to chmel otáčivý. Aha. Je to chmel, je. Představte si. Jeden omyl se toleruje, ale pozor, nebo přijde Eva o čepici, jo? Jo. Hádejte pořádně. No. Od kterého století se v českých zemích platí korunami? Zkuste se poradit. 18. století. Já také. To je těžký, no. Je to těžký, myslíte? Těžký otázky, no. Tak 19. 19, ano. V 19. století, konkrétně 2. srpna 1892, proběhla měnová reforma, která zavedla rakousko-uherskou korunu. Jste o krok blíž tady MP3. Teď jenom stačí říct jméno, který významný režisér byl první manžel herečky Jany Brejchové. Významný režisér. Světově významný. Já bych Miloš Forman. A vy jste se ale probrala hezky. Já jsem si nebyla jistá, že byli manželé, já jsme se spolu chodili. Škoda, že jste do hry nedala nějaký tady párek nebo něco. Prohrála, a že bych vám dal těžší otázky. Teď jste vyhrála. Fakt jo, díky moc. Teď jste vyhrála. MP3 je vaše a čepice je moje. Jo, tak super, díky. Ne, není, je vaše. Děkuju. Tak ať vám nebojte. Ten pořád hezký šlape. No a ať se vám líbí, až se na něj budete dívat. A kde to bude na televizi? Děkuju. Na TV Barrandov. Co je doma, to se počítá. A je to, jsme tady. Jsme u dějiště dnešního dílu.
To je krásný barák. Tam v každém balkónu je jeden příběh. To je krásně vidět. Němečkovi. Kdybych to takhle jako... To asi nebudou Němečkovi. Nevadí. Tak zazvoním tady na karafiát. Je, Němeček, nic, já už jsem našel. Halo, pane karafiát, už to nezvedejte. Já už jsem našel Němečka. Dobrý den, co je doma, to se počítá. Můžeme k vám? Můžete, pojďte nahoru. Hurá. První patro vpravo. První patro vpravo, jdeme. Dobrý den. Dobré. Máme starší mikrovlnnou troubu, starší kolo bychom mohli vyměnit na výměnu za nový. A máme asi 3 vrchované konvice, bohužel jako nevhodné dárky. Kdybychom náhodou něco prohráli, tak se nic nestane, protože s tím jsem spočítal, proto jsem se do té soutěže přihlásil. Pravidla jsem si na internetu přečetl a kdybych s tím nesouhlasil, že jo, tak bych se vůbec nehlásil, takže vlastně s tím se počítá. Vy nás čekáte, takhle zdaleka dobrý den, pane Němečku. Němeček. Dobrý den. Můžeme k vám? Samozřejmě můžete. Tak vtrhneme. Máte tady tým nějaký? Máme tady... Dobrý den. Iveta, syn Marek. Lumíro Šeský. Dobrý den. Dobrý den. Dcera, syn, to je v pořádku. Manželka, kde je manželka? Manželka je vedle. Manželka je s dětma, no, bohužel. Aby nám děti tady nepřekážely. Jo, počkejte, ale děti nám vůbec nebudou překážet. Děti vám můžou pomoct, teda třeba bude nějaká otázka taky pohádková. Můžeme se na ně podívat, akorát. Jo, tak nám je ukažte. No, já chci vidět děti. No tak to jsou super děti, ty by měli soutěžit s náma. Ty by se měli přidat. Máme. Budete soutěžit? A víte, jak se jmenuje ta soutěž? Co? Co je doma, to se počítá. To jste krásně řekli. Tak jdeme do té soutěže. Spočítáme tým. 1, 2, 3, 4, 5. Málo vás je. Kde máte babičku? Babička je v pokoji. A koho hlídá? Teď psa teda, jo? Vy máte pořád nějakou výmluvu, jak tu paní Kristýnu tam jako zavřít. Ona se strašně stydí, manželka. Yeah. Ona je stydlivá. Ty tak jako... musíte pořádně nahlas odpovídat, aby věděla, že ty otázky nejsou těžký. A pak jo. Jo, tak nějak to uděláme. Budem. V každém kole vám položím několik otázek, vy na většinu musíte správně odpovědět, to je jednoduché pravidlo. Úplatky se neberou, zásadně prostě nebereme úplatky, rozhodně ne ty, které vypadají takhle strašně chutně, jo? Tak to nám nevyšlo, no. No, nevyšlo. No, uvidíme. Zkusíme si, jak budou působit úplatky v prvním a sice zahřívacím kole. Mám pro vás 2 otázky, na jednu stačí správně odpovědět a výhra je vaše. Nic do hry nedáváte, to už znáte. Jo. Jak se jmenoval pes Karla Čapka, o kterém napsal knihu pro děti? Dášenka. Souhlasím. A všichni souhlasíte? No ano, byl to Fox Terrier Dášenka, kniha Dášenka, čili Život štěněte, vyšla v roce 1933. Dášenka, ta vám vynesla vítězství v zahřívacím kole. Kdo bude nosit tohle tričko? Triček. A ne, Iveta, dáme ho Ivetě, já mám triček hodně. Co je doma, to se počítá, budete nosit ze předu, ze zadu, hezky napsáno. Ještě mi odpověste, co je sumo? Je to... Čínský sport. A není čínský. Je to... Jaký? Japonský. Japonský. Na Zdeňkovo slovo vždycky dáme, protože on je kapitánem družstva. Takže samozřejmě to je dobře, že jste začal tím sportem. Je to správně. Cílem je vytlačit soupeře za okraj vyznačeného ringu nebo ho donutit, aby se dotkl země jakoukoliv jinou částí, než je chodidlo. Takže uděláme si takovou jako malou mezihříčku, já budu pracovat na tom, abych mohl zápasit se sumo. Dobře. Jo, a potom se dáme do prvního pořádného kola, do ostrého kola, které se jmenuje rozjezd. Vážení a milí přátelé, vítám vás v Berounské národní galerii. Podívejte se tady na ty krásné obrázky, Já jsem si Zdeňko až teď všiml, jak máte pomalované ruce hezky. Ne, sešli jsme se tady proto, abych vám polepil tuhle konvici. Tak, a teď je téměř naše. Co je doma, to se počítá. Ne, o tuhle tu konvici se hraje v prvním kole a já vám nabídnu praktický košík do domácnosti. Jo, asistenti. Tenhle ten
košík si můžete zasloužit, když správně odpovíte na 2 ze 3 otázek. Na který hudební nástroj se v dětství učil hrát kapelník František Kmoch? František Kmoch, měl bych to vědět, je z Kolína. V Kolíně jsem narozený. Vím, že byl dirigent. Proto je tady ta otázka. Myslím, že... No jo. Já myslím, že na trubku. Jestli to nebudou housle. Dáme na Marka, zkusíme housle. Ty housle by vám slušely. Ukažte. Já nevím. Ukažte Františka Kmocha, jak mohl držet jako malé housle. Já nevím. Ukažte ty housle pořádně, protože je to správná odpověď. Dobře. Tak je to správná odpověď. Jo, dobré. Tak Mára nám pomohla. Takže druhá otázka. Taky bych byl rád, kdybyste mi to ukázal, Marku. Nad kterým městem se tyčí 30-metrová socha Krista Spasitele? Ukažte, jak asi vypadá ten Kristus Spasitel. Tak pamatujete? No jo, takovýhle letec. Tak to? Já to vím. Jak to, že to víte? Je to Rio de Janeiro. Víte, že nejvíc věřících je na Filipínách, jo? Tak já bych to tady v Polsku. V Polsku. Já vás škvařím, je to Rio de Janeiro, samozřejmě. Víte, co to znamená? Košiček je maminky. No takhle. Ale maminku bolej ruce, takže ho budu nosit asi já. Takže jste si vyhrál zátěž? Asi jo. V tomhletom kole, no to se vám vedlo krásně. Věděl byste odpověď na otázku, kterého slavného advokáta stvořil spisovatel Earl Stanley Gardner? Vím, o koho jde. Perry Mason? Perry Mason? Perry Mason. No výborně, první kolo se vám krásně povedlo. Půjdeme do dalšího. Půjdem. Hrajeme dál. Máte encyklopedie? Máte internet? Internet máme. Internet, jo. Jak to, že nemáte encyklopedie? Jak to, že nemáte knihy? Tak nějaký máme, ale encyklopedie ne. Spíš takový dětský. No tak dětský to. A odkud máte ty znalosti teda všechny, Zdeňku? No tak já je mám z knih. Já jsem knihy měl, než mě vykradli byt. Jak vykradli? Bohužel stalo se, no, že přijde jsme o knihy, o všechno, který jsem kdysi četl. Nějaký ty vědomosti zůstaly v hlavě, jo. Uf, no tak snad si se potom neštěstí, budete mít dneska štěstí. Budeme hrát v tomhletom kole o mikrovlnku, jo, když jsme se takhle ní sešli. Takže o tuhletu malou mikrovlnku budeme hrát. A co byste si za ní představovali? No, já jsem si koupil špatný čínský telefon, který má blbej foťák. A rád fotím, tak bych nějaký foťáček, kdyby byl, no. Máme! Jak přeložíte do češtiny latinský výraz atomos? Z něhož bylo odvozeno slovo atom. Já bych řekl, že atom je částice. Ano, to je. Je to a byla pojmenovaná podle... latinského výrazu atomos. Je to molekule, prach? Molekule to není, ale... No jsou to molekule prachu, že jo? Atomos. Co znamená latinský výraz atomos? Řekněte mi to teď, nebo nikdy. Nedělitelný. Zdeňku, nedělitelný. Oni si mysleli tenkrát, že atom už nejde dělit. Tak proto ho nazvali atom podle latinského výrazu atomos. Kde se nachází největší skanzen v České republice? Na Moravě. Ten skanzen byl založen v roce 1925 už. Co pak v takovým skanzenu může být? Co myslíte? Jsou tam... Iveto. Ne. Tam jsou domy. Tam jsou starý domy. Jsou tam. Čeho? Střevěný. Dřevěný. Jo, já už vím. Tak no tak, jako muzeum. Něco jo, ano. Je to muzeum dřevěných domů. Ale. Přímo se nazývá Muzeum v přírodě. Konkrétně Valašské muzeum v přírodě. V Uherském Hradišti? Přemýšlejte ještě. Já to představím. Jak se jmenuje město, které určitě znáte, Zdeňku, a budete se ale jo, já to vidím před sebou, dokonce tu rozložený ty budovy vidím. Ale nemůžu si na to město vzpomenout. No, tu zvonici, že jo. No. Tak,
Tam se vás naposled, vezmete si nápovědu nebo chcete odpovědět? Ne, vezmete si nápovědu. Riskujete mikrovlnku? Riskuje mikrovlnku. Řekneme, když oni je vidí, tak já říkám Valašské Meziříčí. Rožnov pod Radoštěm. Rožnov pod Radoštěm. No. Třetí otázku byste správně odpověděli určitě. Pod jakým uměleckým jménem zpívá a hraje na klávesi Vladimír Štancl? Ježiš, to mi vůbec nic neříká. Je to umělecké jméno. Notoricky ho znáte. Zpívá a hraje na klávesi pod uměleckým jménem. Michal David. Dušané, prosím tě, já ti polepím mikrovlnku a odneseš ji k nám do auta, jo? Teď už je naše. Tak co, takovýhle malý vítězství v prvním kole a větší prohra ve druhém neodradí vás to od finále? Ne, pak, s tím se počítá. Ano, ano, s tím se počítá. S tím se počítá. Jedeme do finále. Už jsme zase téměř kompletní, babička pořád hlídá pejska. Dám vám 5 otázek. Jednou se smíte zmýlit. Dvakrát můžete využít nápovědu. Jednou můžete využít internet a mobil. Jednou můžete využít knihy, časopisy, noviny, encyklopedie, slovníky. Vy říkáte, že nic takového nemáte. Ničky moc ne. To je škoda. O co budeme hrát? No, po kolo tamhle stojí takový starší kolo. Chtěl bych nějaký... Starší kolo, vy byste chtěl... chtěl no, to jste na ně přijel dneska. Dopak. To ještě tady takový zablácený trošičku. Brácha na něm přijel. Aha. Tak já vám to přelepím, to kolo. Tak, tak. O kolo se hraje. A chtěl byste novější? Jo. Chtěl bych novější. Máme. Nevadí, že je takový trochu menší? Bylo určitě složený. Je složený, ano, je skládací. Pro velkýho člověka. No jo. Chtěl byste? To vypadá. Chtěl byste se podívat dovnitř? Hezká krabice. No, chtěl bych. No, ale to musíte správně odpovědět na 4 z 5 následujících otázek. No, doufáme, že ano. Já doufám taky. Kolik prstů tvoří chodidlo nosorožce? To budou vědět děti. No. Počkej, 3. Je zvláštní počet. Tak co? Ano. Nosorožec, že? A vy ty zvířátka? 3. Ne, počkej. Poslechneme Elišku. No počkejte, vy strašně riskujete, finálový kolo. 3. 3. Jak jste řekla? 3. Jaká je odpověď? 3. Správná odpověď. 3. Který britský komediální seriál se odehrává na palubě kosmické lodi z 23. století? Star Trek. Star Trek. Komediální. Jo, ne, no ale to je komediální. To není komediální, to je fantastik. A víš, že to nevím, já na to nekoukám. Je. Yeah. Je. Já vím. To Marka něco napadlo, ale pozor, Ivetu taky. Počkej, o tom, jak je tam ta princezna s tím princem. Jak se to jmenovalo? To není princezna. To je nějaký pohádkový tohle. Ne. Já na to nekoukám, já nevím. Ale to nebylo vlastně. Já bych tuhle tu otázku vypustil, protože vůbec vypustil, nevím. To znamená, že risknete, že na tuhle tu odpovídat nebudete. Nebudem na tuhle tu odpovídat. Nebudete ji hledat na internetu. Ne. Znáte ten název. Červený. Trpaslík. Přesně. No. Tak to je ten komediální seriál. To je strašná pitomost. No dobře, no. Tak třeba budete vědět tohle. Třeba tohle to blbost není. Jak se jmenovali 2 čeští cestovatelé, kteří během necelých 4 let projeli 44 zemí Evropy, Afriky i Ameriky? Co? No, co? A? Budete radit? Zdeněk už je. Budete radit? Zdeněk ví. Anzelka a Zikmund. Cestu podnikli v letech 1947 až 1950 a pořídili více než 10 000 fotografií, řadu dokumentárních filmů i rozhlasových reportáží. Jiří Hanzelka a Miroslav Zikmund. Ještě máte před sebou 2 otázky. Čím se zabývá karpologie?
Já myslím, že teď už to na střílení teď od boku není. To není, no, karpologie. Tady vám jde okolo. Dáme si tu nápovědu. Nouzový východ. Internet. A budete telefonovat taky? Budu telefonovat. Budete? Máte se koho zeptat? Komu budete volat? Kamarádce. Tak hledejte, čím se zabývá karpologie, máte na to jednu minutu. Teď! Napište to správně, jeden překlep může znamenat jeden velký omyl a jednu velkou tragédii. Karpologie. Vteřin. Teď. Plynulo. Aha. Vidím, že tam vidíte význam slova. Náuka o semenech a plodech rostlin. No a prosím tě, čím se zabývá karpologie? Karpologie. 15 vteřin. Tak jo, nevadí. Rozlučte se, máte 3 vteřiny. Ahoj. Stop. Já dám na tátu. No to jste statečný, tady sedíte celou dobu a pak ho dám na tátu. Marku. Co jste našel, Zdeňku? Nauka. Na mě se podívejte. Nauka o semenech a plodech rostlin. Je karpologie. Ano. Ano. Ještě tu jednu, no. Poslední odpověď, která bude správná. Nějakou lehčí. No tak jo, tak já z těch 5 vám řeknu tu poslední. To nejlepší. Jaký druh pokrmu se skrývá pod názvem mouřenín v košili? No, je to, no, by bylo Marek něco... se nadech. Pozor, to Marek se nadech. Tebe. Nech toho mluvit. To je štrudl, myslím. Mouření v košili. Nemusíte být tolik konkrétní, nechci přímo znát. Kdo to? Nevíš. Nevím vůbec. Tak Marek občas bývá chytrej. Řekli bychom teda, že to bude štrůdl. Jaký druh pokrmu? Nemusíte být tak konkrétní. No, je sladký. No, je to pečený. Sladký pokrm. Jako v troubě. Je to pečený v troubě. A je to malá, z čokolády, sladkost. Buchta. Z trouhanky, cukru, vajec a mandlí, politá horkou čokoládou, zdobená šlehačkou. Buchta, no. Taková bábovka neboli desert. Uvorím z vídeňské kuchyně. Je to ono? No. Kolo je vaše. Ježišmarja. Tak to je paráda. Jak? Teda přes štrůdl jste se dostali. Přes sladkosti, kde jsi? No, máme kolo. Horko těžko ke správné odpovědi. No, ty jsi taky pomohla. Tak tě na mě tom kole svezu. Pane. Jestli má rám teda, jo. A nebo tam... No podívejte se, jestli má rám. Ale koukneme to kolo, se do kola, jestli tam opravdu kolo je. Přines, nůž má. Nebo jenom jestli přední. Konečně vidím i pejska. No tak i s pejskem, pojďte se podívat, co vyhráli. Hele, kolo jsme vyhráli, pěkný mámo. No já si myslím, že to dopadlo docela dobře. Kolo je krásný. Druhý nám zůstalo. A někdo potřebnější dostane za mikrovlnku, tak je to v pohodě. Co je doma, to se počítá. Právě jsem se vrátil od pana Němečka. Pan Němeček kolo přijal. Hurá! Tento díl v Berouně končí. A už se chystáme na další. Příště u vás. Co je doma, to se počítá.